Úsloví řemeslo má zlaté dno je dnes všeobecně známým rčením, jako je známo, že řemeslníci dnes chybí, děti se nehlásí na studium řemesel nebo sehnat dobrého řemeslníka je jako výhra v loterii. Přemýšlíš, co to vlastně řemeslo je? Řemeslo je určitý druh manuální dovednosti, provozovaný za účelem obživy a vytváření zisku. Pro řemeslné práce je charakteristický vysoký podíl ruční práce spojený s používáním specializovaných nástrojů a pomůcek. Řemeslné práce se staly základem pro průmyslovou výrobu. V nejširším smyslu slova se jedná také o intelektuální dovednosti a osobní schopnosti doplněné, nikoliv nutně, ale velmi často příslušnou manuální zručností, odbornou erudicí a zkušeností, respektive praxí daného jedince, například umělecké řemeslo v nejširším smyslu slova. Odborníci se shodují, řemeslo má budoucnost, o řemeslníky je stále zájem a bude i nadále. Vybrat si dobré řemeslo je první krok k úspěchu pro ty, kteří mají správné předpoklady. Střední odborné učiliště nábytkářské a střední odborná škola vznikla postupně z původní závodní učňovské školy místního hospodářství, která byla založena již v roce 1954. Z malé školy s 50 žáky vyrostl celý rozlehlý areál dnešní školy, ve které se vzdělává v současné době více než 550 žáků v řadě atraktivních a ojedinělých oborů. Školy jsou umístěny v samostatném uzavřeném areálu, který se nachází v krásném prostředí chráněné krajinné oblasti Jizerských hor na okraji Liberce. Samostatný ucelený areál poskytuje žákům celkový studijní, stravovací a ubytovací servis i s množstvím mimoškolních aktivit. Značná pozornost je věnována rozvoji informačně-komunikačním technologiím. V celém domově mládeže i ve všech učebnách je přístup prostřednictvím Wi-Fi na internet zdarma. Na serveru školy mají rodiče žáků možnost non-stop sledovat jejich studijní výsledky pomocí webových aplikací při zajištění ochrany osobních dat. Součástí areálu je i technické zázemí, kde kromě kotelny se nachází čistička odpadních vod, úpravna pitné vody, malá vodní elektrárna a tak dále. V areálu sídlí také střední škola tvorby a designu nábytku, kde se vyučuje 4letý obor architektura a design interiéru s maturitou a střední škola umělecko-řemeslná a oděvní, kde se vyučuje jedinečný 4letý maturitní obor fashion design. Tříletý učební obor truhlář pro nábytkové a stavební truhlářství je univerzálně zaměřen na výrobu nábytku i na stavební truhlářství, jako je výroba oken, dveří, schodišť, obkladů a tak dále. Zaměření oboru je uspůsobeno požadavkům a potřebám menších firem, čemuž odpovídá charakter jejich zakázek. Absolventům se tak rozšiřují možnosti uplatnění na trhu práce. Žáci se naučí všem ručním i strojním technologiím, zpracování masivního dřeva i dalších materiálů na bázi dřeva, včetně jeho povrchových úprav a programování CNC dřevoobráběcích strojů. Výuka probíhá na konkrétních zakázkách a od druhého ročníku žáci zhotoví různé druhy nábytku, oken, dveří a schodišť přímo pro určitého zákazníka. Podle kvality a množství své práce obdrží žáci i peněžitou odměnu.
Získání maturity v tomto oboru je možné ve dvouletém nástavbovém studiu přímo na této škole. Tříletý učební obor truhlář pro umělecké truhlářství a řezbářství je jedinečným oborem vhodným pro manuálně zručné chlapce a děvčata s estetickým cítěním a smyslem pro precizní a přesnou práci. Obsah učiva vychází ze standardních učebních osnov učebního oboru truhlář pro výrobu nábytku, včetně programování CNC dřevoobráběcích strojů a je rozšířen o specifické dovednosti a vědomosti z oblasti uměleckého truhlářství a řezbářství se zachováním všech vědomostí a dovedností nábytkářského truhlářství i výroby jednoduchých konstrukcí oken a dveří. Absolventi oboru se uplatní v klasické truhlářské výrobě a zároveň jsou schopni restaurovat stylový i bohatě zdobený starožitný nábytek a vyrábět jeho repliky. Tím se ještě více rozšiřují možnosti jejich uplatnění na trhu práce. Podle kvality a množství své práce obdrží žáci rovněž peněžitou odměnu. I zde lze získat maturitu ve dvouletém nástavbovém studiu přímo na této škole. Tříletý učební obor umělecko-řemeslné a restaurátorské práce v čalounictví je svým zaměřením výjimečný v rámci celé České republiky. Je vhodný pro chlapce a děvčata s kultivovaným výtvarným projevem a estetickým cítěním. Žáci se naučí restaurovat všechny druhy stylového starožitného čalouněného nábytku, vyrábět jeho repliky včetně oprav a restaurování interiérových dekorací. Vedle toho se žáci naučí zhotovovat i opravovat moderní čalouněný nábytek s vysokými nároky na umělecko-řemeslné práce. Podle kvality a množství své práce obdrží i žáci peněžitou odměnu. Studium je zakončeno výučním listem. Absolventi mají rozsáhlé možnosti uplatnění v praxi při restaurování starožitného nábytku pro památkové objekty a soukromé sbírky. Přímo na škole je možnost dvouletého nástavbového studia k získání maturity. Součástí školy je dvouletý maturitní obor dřevařská a nábytkářská výroba. Je to nástavbové studium pro absolventy předcházejících oborů truhlář a čalouník. Absolventi jsou připravováni na vedoucí technické funkce a na další studium na vysokých školách. Studium je vhodné pro chlapce i děvčata s dobrým prospěchem a je zakončeno maturitní zkouškou.
Žáci se v průběhu studia naučí zpracovávat konstrukční dokumentaci, pracovat se speciálními grafickými programy, včetně programování CNC dřevoobráběcích strojů, posuzovat ekonomické aspekty výroby i základy účetnictví. Součástí studia jsou i odborné exkurze do různých firem a na přední národní i mezinárodní výstavy a veletrhy. Absolventi mohou pokračovat ve studiu tohoto oboru na vysokých školách v Praze nebo v Brně. Tříletý obor aranžérství, propagace a reklama kompletně připravuje žáky pro samostatné aranžerské práce v různých typech provozů a služebnách, při výstavách a veletrzích. Žáci se učí upravovat a aranžovat výkladní skříně, prodejní prostory a výstavy s ohledem na sortiment zboží, sezónu a společenskou příležitost. Aranžují dárkové koše, ovládají techniku živé i suché vazby, realizují různé druhy propagačních a reklamních prostředků, naučí se pracovat s grafickými programy, ovládají metody práce s ploterovou grafikou a písmem, orientují se v marketingových komunikacích, v propagaci, reklamě, umí realizovat různé typy propagačních a reklamních akcí, výstav a přehlídek. Tento obor vyžaduje estetický cit, vytříbený vkus, osobitý výtvarný projev, fantazii a tvořivost. Uplatnění absolventů je především v reklamních a propagačních agenturách, aranžerských dílnách supermarketů a samostatných soukromých aranžerských provozovnách. Čtyřletý maturitní obor záchranářství a bezpečnost obyvatel je koncipován tak, aby absolventi byli připraveni pro práci v bezpečnostních složkách i celém integrovaném záchranném systému. V oboru je rovněž kladen důraz na 2 světové jazyky, právo, bezpečnostní činnost, krizové řízení, zdravotnickou první pomoc, ale také na sebeobranu a bojové sporty, horolezectví, potápění, střelbu, řízení motorových vozidel pro skupinu B nebo C a další atraktivní činnosti. Značná pozornost je věnována praktickému vyučování, které je zajištěno formou pravidelných výcvikových kurzů. Kromě praktického procvičení učiva vybraných předmětů jsou kurzy zaměřeny i na zvyšování tělesné zdatnosti, pobyt a orientaci v přírodě, lyžování, první pomoc, horolezectví, plavání, potápění, záchranu tonoucích, sebeobranu a bojové sporty, střelbu, činnost hasičského záchranného sboru, zdolávání mimořádných událostí, krizové řízení a tak dále. Úspěšným zakončením studia absolvent získá střední vzdělání s maturitní zkouškou.
Získané vzdělání umožní ucházet se o přijetí ke studiu na vyšších odborných školách nebo na vysokých školách, zejména na Policejní akademii v Praze, Univerzitě obrany v Brně, na Fakultě bezpečnostního inženýrství na Technické univerzitě v Ostravě, na Zdravotně sociální fakultě Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích a na dalších vysokých školách s výukou bezpečnostně právních a právních oborů. Absolvent se uplatní v povoláních, v nichž je pracovní činnost vázána na znalost a správnou aplikaci právních předpisů České republiky ve věcech veřejného pořádku a vnitřní bezpečnosti. Zejména se uplatní v Policii České republiky, obecní policii, hasičském záchranném sboru, armádě České republiky, ve vojenské policii, vězeňské a justiční stráži, celní správě, horské službě, vodní záchranné službě Českého červeného kříže, v oborech krizového řízení a ochrany obyvatel, v oblasti veřejné správy i ve vybraných podnikatelských subjektech, bezpečnostních agenturách a tak dále. Čtyřletý maturitní obor architektura a design interiéru je vhodný pro chlapce i děvčata s dobrým prospěchem, tvořivostí a výtvarným projevem se zájmem o atraktivní povolání bytových architektů a designerů, kteří se zabývají navrhováním interiérů. Žáci se v průběhu studia seznámí s dějinami výtvarné kultury, s různými technikami kresby a malby, naučí se navrhovat nábytek, vybavení a zařízení interiéru, včetně návrhu barevného řešení, výběru podlahových krytin, bytových textilií, osvětlení a tak dále. Podrobněji jsou seznamováni s materiály a technologií výroby nábytku, naučí se zpracovávat konstrukční dokumentaci, pracovat se speciálními grafickými programy, včetně programování CNC dřevoobráběcích strojů. Posuzují ekonomické aspekty výroby a učí se také základům účetnictví. Součástí studia jsou i odborné exkurze a žáci mají možnost navštívit přední národní i mezinárodní výstavy a veletrhy. Absolventi dokáží samostatně zabezpečit celou realizaci interiéru od vlastního návrhu přes výrobní dokumentaci až ke kalkulaci ceny, což jim rozšiřuje možnosti uplatnění na trhu práce. V průběhu studia mohou žáci rovněž získat i výuční list v oboru truhlář pro výrobu nábytku. Součástí přijímacího řízení jsou jednoduché talentové zkoušky. Čtyřleté studium je zakončeno maturitní zkouškou, případně i závěrečnou zkouškou v uvedeném učebním oboru. Absolventi mohou pokračovat ve studiu tohoto oboru na vysokých školách v Praze, Brně i v Liberci, nebo najdou po maturitě uplatnění v praxi v nábytkářských a dřevozpracujících firmách jako mistři, konstruktéři a návrháři, v projekčních a architektonických ateliérech, v kuchyňských studiích, specializovaných prodejnách nábytku nebo samostatně jako bytoví architekti. Střední odborné učiliště nábytkářské a střední odborná škola a střední škola tvorby a designu nábytku pravidelně prezentují výsledky vzdělávací činnosti žáků na vlastních výstavách. Například je to bydlení a design, chvála řemesla, město a řemeslo a na výstavách pořádaných jinými subjekty, jako je Eduka, Amos a tak dále. Kromě toho se žáci školy pravidelně zúčastňují celostátních kol odborných soutěží a přeborů škol v různých oborech, na kterých získávají pravidelně přední místa. Za dlouhou dobu své činnosti si obě školy získaly velmi dobré jméno mezi odbornou i rodičovskou veřejností a naši absolventi jsou mezi zaměstnavateli vyhledáváni pro vysokou odbornou úroveň i zodpovědný a seriózní přístup k plnění pracovních úkolů. Čtyřletý maturitní obor Fashion Design je unikátní obor jediný v České republice. Tento obor je určen chlapcům i dívkám s tvůrčím duchem, výtvarným citem a projevem, kteří se zajímají o módu, image a modeling.
Obsah studia je zaměřen na tvorbu celkové image osobnosti, módní návrhářství, jako například navrhování dámských i pánských modelů, módních doplňků a historických i scénických kostýmů pro divadlo, film, televizi včetně doplňků, styling, oděvní styling, líčení, účesy, barevná typologie osobnosti, korekce. Součástí studia je také modeling. Zejména se jedná o správné držení těla, předvádění modelů, chůze, choreografie, módní trendy, ale žáci se učí také propagační grafice, fotografování, včetně digitalizace a tvorbě osobní prezentace. Součástí studia jsou odborné několikadenní kurzy, prakticky zaměřené na vizáž, styling a modeling. V průběhu studia žáci absolvují řadu odborných exkurzí do galerií i na významné módní přehlídky u nás i v zahraničí. Absolventi mají předpoklady pro pokračování ve vysokoškolském studiu. Rovněž nachází široké uplatnění nejen jako oděvní návrháři v módních firmách, ale i jako samostatní tvůrčí pracovníci v oblasti zaměřené na design, styling a realizaci modelů, a to včetně umění poskytovat poradenské služby v oblasti tvorby osobního i profesionálního image a také v různých reklamních, grafických a designových studiích. Škola je členem Asociace vizážistů a stylistů České republiky. Přihlášky ke studiu se posílají do 30. listopadu. Žáci jsou přijímáni na základě talentových zkoušek. Pro jejich úspěšné zvládnutí škola pořádá od září přípravné kurzy.